Dobrý večer. Můj dnešní host miluje klasickou hudbu, preferuje suché bílé víno a asi by nesnědl smažené chrousty. Když byl chlapec, moc se chtěl dožít roku 2000. Říkal si, že lidi nebudou dřít, všichni budou zdraví a bude to krásné. Rok 2000 byl už dávno a on má o lidi spíše strach. Teď už má skromnější přání, například dokončit rozepsanou monografii. A musí to být pozoruhodné čtení. Já totiž vítám jednoho z nejlepších žijících světových matematiků, profesora Matematického ústavu Akademie věd Jaroslava Kurzweila. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, pane profesore, kolik pak jste dneska napsal stránek své monografie? Dneska jsem nenapsal vůbec nic, poněvadž byl jsem, prosím, na lékařském vyšetření a trochu, podívejte se, můj den už je trochu kratší, tak jsem si odpoledne, prosím, orazil, abych byl teďko svěží. Aha, výborně, to nás těší. A když máte ten den, kdy si neorazíte a pracujete, kolik tak uděláte? To je různý. Různý. Nejhorší je, když to dopadne jako v tom přísloví. Co pak dělá naše bára? Ve dneši je v noci pára. Aha, takže jste noční pisatel? Ne. Já spíš myslím, když člověk přijde ano, na to, vím, že něco to je špatně a teď to musí to předělat. A aby to jaksi šlo dohromady s tím, co už tam je, co není potřeba. A používáte vy počítač, nebo jste takový ten matematik, jak z filmu, či z knih, s tuškou, papírem? Tak v práci já, prosím, používám právě tu tušku a ten papír. Já už jsem ta hodně starší generace a počítač používám, prosím, ke komunikaci, k různým zprávám, ale podívejte se, to musíte napsat v takovém jazyce, kterému se říká tech. No a to jsem se nestihl naučit, taky z jiných důvodů, protože, prosím, jsem, řekněme, po roce 89 měl dost jiných starostí. Ano. Řekne se Newton, Leibniz, Kurzweil. Vaše jméno je i světovými odborníky vyslovováno v jedné řadě z velikány matematiky. Získal jste Českou národní cenu Česká hlava, vyznamenání od pana prezidenta Havla, jste členem různých královských odborných společností. Co je pro vás v životě, jaké uznání je pro vás nejdůležitější? Podívejte se, já bych pověděl, že nejdůležitější je uznání té obce a těch nejbližších spolupracovníků. Mm-hmm. Ale jste taková trošku superstar. Sice my normální smrtelníci se moc v matematice nevyznáme, ani v matematicích, ale kdybyste byl v jiném oboru, byl byste strašně známý. Není ten svět nespravedlivý vůči vám? Podívejte se, to je ještě zdaleka není ta největší nespravedlnost, které se může člověku dostat. Protože já jsem v celku spokojen s tím, že se mně podařilo něco udělat a že se mně taky podařilo, prosím, nějakým způsobem ovlivnit ten běh věcí okolo mě. Ještě než jste ho ovlivňoval přes matematiku, tak vy jste málem byl také lékařem. Vy jste chtěl být původně lékařem. No tak to je jeden zážitek z dětství, kdy mě bylo asi tak 5,5 roku. Utrpěl jsem těžký úraz, který byl, prosím, léčen v nemocnici 6 týdnů a ještě jsem byl propuštěn na doléčení a na převazy jsem jezdil, protože, jak víte, před Vánocemi, když nemocnice může někoho propustit do domácí, tak mě propustili. No tak to je toto. A to byla prvorepubliková nemocnice, ještě musím říct. No samozřejmě, to bylo v roce 31. A ještě bych dodal k tomu, že ta medicína se moc změnila, poněvadž já jsem potom při různých příležitostech se setkával s lékaři a když jsem jednomu z nich vyprávěl o tom, jak to léčení probíhalo, tak on jenom tak povzechl. Když jste přežil to léčení, tak budete ještě dlouho živ. Takže vy jste si tehdy jaksi udělal takovou jistotu, že budete dlouho živ. A co je pro vás v životě
stejně tak důležité jako matematika, nebo je to prostě láska nade všechno? No tak podívejte se, já si myslím, že jsou to, podívejte se, matematika ta vyžaduje koncentraci, takovou velkou koncentraci, ale současně jako člověk nemůže být sám. Člověk musí vědět o tom, co se děje nejenom ve světě, ale taky, prosím, to, co dělají kolegové, prostě to, co se děje na různých seminářích a setkáních, no tak to je už jisté rozdělení. No a potom, prosím, přirozeně mám, tak měl, byla možnost, řekněme právě, podívejte se, po válce ty poměry byly velice těžké. Zejména byla těžká, prosím, otázka bydlení. To, prosím, až do druhé poloviny 50. let bylo téměř neřešitelné. Teprve potom začala ta družstevní výstavba. No a prosím, já jsem začínal v té vědě, takže jsem vůbec netušil, jestli prostě budu mít nějaké výsledky. A teprve, když ty se dostavili, tak jsem mohl pomýšlet na založení rodiny a na rodinný život. A všechno mě to vyšlo. Všechno vám to vyšlo. Dokonce myslím, že už jste měli nebo máte zlatou svatbu. A profesor Zahradník, bývalý šéf Akademie věd, vždycky říkal, že to je velká oběť být manželkou vědce. Bylo to u vás doma to také je. Tak? No samozřejmě, že je. Podívejte se, když jsem mluvil o tom soustředění, které ten matematik musí mít, tak když on se ponoří do toho problému a teďko přijde manželka a něco mu povídá, tak on říká dobře, dobře. A ona musí rozumět, že tím říká, dej mi pokoj. Takže to neměla jednoduché. Vy jste ale málem vědcem nebyl. Vy jste uvažoval o tom, že byste, nebo jste tak původně myslel, že budete středoškolský profesor. Tak byste mi mohl odpovědět na jednu otázku. Proč se bojí matematiky hlavně dívky? Nemají pro ní buňky snad? Podívejte se, upřímně řečeno, já to nevím. Protože, řekněme, z těch studentek na tom nejvyšším stupni, to jedna z mých, prosím, nejnadanějších studentů byla žena. No ale toto, tím se zabývají pedagogové, říkají, prosím, že dívky mají menší orientaci v prostoru a v geometrii. Já tohle to nevím. Ale nebrání to, vaše zkušenosti, že to nebrání, aby se objevila mezi dívkami velmi talentovaná žena, která byla vlastně vaší žačkou. Matematika, to jsou pro nás lajky hlavně čísla. A čísla si vymysleli lidé, aby se vůbec mohli něčeho dopočítat. Myslíte si, že jednou může vzniknout něco dokonalejšího než čísla? No, podívejte se. To je všechno, jak se to vezme. Protože já bych tady napřed řekl, že se dneska mluví o přírodních vědách a matematice, protože matematika ve skutečnosti přírodní věda není. To je věda obecně, řekněme, o myšlení, zejména jak se to projevuje v souvislosti s geometrií a taky s tím pojmem množství a různě se to kombinuje. No a přirozeně máme, prosím, různá zobecnění toho pojmu čísla, která se týká, prosím, toho, podívejte se, čísel je nekonečně mnoho. Konečně mnoho jich nemůže být. To je věc, prosím, zcela zřejmá. Ale když bodů na úsečce je
taky teprve nekonečně mnoho. A docela jednoduchým způsobem se dá ukázat, že když si vybíráte ty body na té úsečce, tak a hezky berete jeden po druhým, tak uděláte takovou posloupnost, každému přirozenému číslu odpovídá jeden bod, ale tu úsečku nevyplníte. To jsou různá, prostě nekonečná. No. Ale zase, když to takhle vemete, tak čtverec a úsečka, to je z tohoto hlediska to též. A přitom to jakoby jsou jednoduché věci. Já musím přiznat, že třeba já už musím napínat hlavu, uši, mozek, abych porozuměl. Zkusím se zeptat něco tak úplně laicky. Máte vy nějaké oblíbené svoje šťastné číslo? Tak to teda ne. Ne, protože ani tu sedmičku. Ne, ani tu sedmičku, ani trojku, protože prostě nevidím, proč by mělo to číslo hrát nějakou úlohu ve věcech, které prosím se tom nevidím, proč by to mělo fungovat. Musí mít matematik dobrou paměť nebo spíše představivost? No tak podívejte se. To, co děláme, nás nějakým způsobem dotvoří. Kdybych se rozhodl pro tu medicínu, tak bych musel nosit v hlavě škopek informací, které by se mně tam dneska nevešly. Ale zase se tady vytváří specifická intuice pro ty vztahy, co z čeho plyne, co z čeho neplyne a tak dále. A potom, víte, já jsem si tu otevřel tuhle znovu knížku pana Singa o velké Fermatově větě. No a tam redaktor BBC, pan Lynch, říká, že chtěl natočit nějaký film o matematice a nakonec, že točil právě to o té větě, ale že ho nejvíc zaujalo, že matematici jsou taková zvláštní skupina, že totiž, když se jich na něco zeptá, tak ten matematik se chvilku zarazí, sformuluje si, jak to myslí a co chce říct a pak dá přesnou odpověď. Čili je to taková, no a já bych řekl k tomu ještě něco, že totiž taková skupina, kterou tvoří matematici, pro ně je taky jiná věc charakteristická. Podívejte se, občas pořádáme taková setkání, kde si ty matematici přivedou ty svoje partnery. Často jsou to nematematiční partnery, no a my tam vyslechneme, prosím, historky o tom, jak se nemohl dospat, protože měl psát druhý den matematickou kompozici a jak se, prosím, potil při maturitě. No tak to je něco, co mezi těmi matematiky není, poněvadž tam přicházejí právě lidé, kterým ta matematika, která se vyučí na střední škole, připadá jak se samozřejmě, a to přece jinak být nemůže. Takže kdybychom se podívali ještě k tomu, co jste v životě dělal. Po vás je pojmenován dokonce integrál. Ano. Říká se mu Kurzweil Henstockův. Henstockův, děkuju pěkně. K čemu se dá takový objev přirovnat třeba v těch biologických vědách? Je to něco, jako když se objeví penicilin? Jo, podívejte se, v tom je právě ta potíž, poněvadž ta věda, ta je úžasně rozjetená, ty metody a to, co se dělá. Vemte si, prosím, třeba fyziku, vemte si CERN, ten obrovský experiment, který, prosím, se dělá v Francii a Švýcarsku a s cílem je, prosím, porozumět tomu, jak to je s těmi jádry a nakonec jde o tu fúzi, o tu jadernou. Takže je to těžké jakoby porovnávat mezi těmi vědami? No, jistě, protože pak máte fyziku, třeba se tam řeší kontakt dvou prostředí a povrchové vrstvy a takové věci. To jsou mnohem menší věci. V tom CERNu to jsou týmy o tisíc, kde v podstatě pracuje tisíc lidí a tak.
No a... Víte, mě vrtá hlavu, jak se dá vůbec na něco nového přijít. Historie matematiky sahá do 4. století nejmín před naším letopočtem, možná ještě díl. A jak je to možné, že s něčím novým přijít v matematice? Není už tam skončeno? Ale vůbec ne. Naopak, podívejte se, to byla myšlenka, která napadla znamenitého matematika Davida Hilberta, který mimo jiné muž je známý proto, že on ty základní myšlenky od Euklida, že se má, prosím, vybudovat systém takových základních věd, axiomů, a z nich všechno ostatní se má dedukovat logicky. Tak to on dovedl do úplného konce, udělal to, podařilo se mu to po více než 2000 letech. Asi 2500 let uplynulo od Euklida k Hilbertovi. No a prosím, přišel s myšlenkou, prosím, najít nějakou univerzální metodu, která řeší ty prostředky, ty problémy, které se v matematice mohou vyskytnout. No a ukázalo se, že brzo to ukázal brněnský rodák Kurt Gödel, že nic takového není možné z principiálních důvodů, že se to stále víc větví. Takže vy matematici pořád budete mít co zkoumat. Ano, určitě. Ale může třeba matematika fungovat jako takové novodobé esperanto, aspoň pro vás matematiky. Když se potkáte s kolegou matematikem, já nevím, Papuáncem nebo Filipíncem nebo super nějaké země, jejich jazyk neznáte, sednete si k tabuli, napíšete vzorečky a porozumíte si? No tak, tak daleko nejsme. Takovou, řekněme, podívejte se, ono totiž není všechno z těch vzorečkách. Důležitá je motivace. Proč a co chceme? A to se nedá takhle udělat. To nestaní. Ani kdyby přijel Marťan, tak byste se ani s ním nedomluvil, protože by musel umět matematiku trochu. No, nejenom to, ale ten... Proč řeším právě tuto otázku, ale teďko jemu by to mohlo být jasný, protože, a nebo by to mohlo být hluboko pod tím porozuměním. Je to tak, že matematika je hodně přesná. Jste si tam vším jisti, nebo máte někde na okrajích matematiky taková temná zákoutí, kde si nejste jisti, že máte pravdu? No tak, takhle. Já, podívejte se, je to složité. Protože... To asi v našem pořadu teda nepopíšeme, ale máte taková zákoutíčka, nebo ne. Nedá se to tak říci? Podívejte se, to právě souvisí s tím problémem, máme ten interval, máme tam tu spočetnou množinu a teďko je něco mezi tím, co je. No a prosím, odpověď na to je, že si můžeme vybrat, že to záleží na tom, prosím, co považujeme za tu množinu. My teďka žijeme na počátku 3. tisíciletí. Naplňuje vás to, co kolem sebe vidíte, skepsí nebo nadějí, že si lidstvo poradí s problémy a samo se sebou? Podívejte se, já bych byl rád, kdybych si lidi poradili sami se sebou, ale jenom, když pomyslím na to, že bylo nás málo před 1000 let, byly hladomory, byly války, byly, prosím, odvody lidí do obrany proti Turkům a toto. No a pořád, prosím, to obyvatelstvo zrůstalo. A teďko, když si žijeme tak, jak se nikomu z našich předků o tom nesnunilo, tak najednou nás ubývá. Proč proboha? Protože se chceme nějak realizovat, protože nevidíme tu souvislost, že, prosím, to jde od těch předků přes nás a zase těm potomkům, já nevím. Jste skeptik spíš tak jako v poslední době, patří to ke stáří, nebo jste byl
od mládí. Tak no tak naléčení. Podívejte se. Já jsem, patří to k době, k stáří, já nevím. Já bych řekl, že jsem byl v životě mockrát zklamán. To první zklamání, to se týkalo toho období 45 až 48, kdy bylo cítit ve vzduchu, že to, prosím se, nevyvíjí dobře, i když do čeho to spadne, nemohl jsem tušit ani já, ani nikdo. No a... Takže taková zklamání vás pak provedla ještě několikrát v životě, tak zdravě schematicky. No, ale vy taky říkáte, že rád odpočíváte, takže necháváte myšlenky jen tak plout v hlavě. Ano. Tak já vám přeju, aby vám příjemně pluli a abyste taky úspěšně dopsal svoji monografii. Ano, já vám moc krát pěkně děkuju. To byl matematik profesor Jaroslav Kurzweil. Děkuji, že jste k nám zavítal. Naschledanou. Bylo to hezký. A já se s vámi loučím a těším se někdy příště na viděnou. Pěkný večer.